Jsme začínali jako dodavatel inspekčních technologií, především do SMT průmyslu s nějakými průmyslovými přesahy. Od roku 2017 jsme začali vyrábět jednoúčelové testovací stroje, zase to zaměření i doteď je hodně na elektroniku a v podstatě na naše zákazníky z SMT. Nicméně u těch jednoúčeláků ten přesah do příbuzných odvětví je daleko větší.